Čus lidi, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa. No a cože budeme v dnešním videu dělat? Dneska vám totiž chci ukázat, nebo říct, vysvětlit něco, co nikde moc třeba nevyčtete, například v nějakých médiích, v televizi to neuvidíte a moc se o tom respektive nemluví. My si dneska ukážeme, co všechno špatného v těchto limonádách je. A protože máme léto, je horko a lidi dodržují pitný režim, tak si myslím, že je úplně pravá doba na to si říct, co vlastně v těchto limonádách pijeme a jestli nám to škodí a nebo neškodí. V minulém videu jsem vás žádal, abyste napsali 921 komentářů a to proto, že to číslo je pro mě určitým způsobem důležité a že vám v příštím videu řeknu, proč to číslo je tak důležité. Já vám chci strašně poděkovat, že jste tam napsali opravdu hromadu komentářů a nedosáhli jsme toho čísla 921. A proto výzva stále trvá. A proto vás chci poprosit, napište 921 jakýchkoliv komentářů, ať už k videu, anebo cokoliv, třeba nějakou otázku po tohleto video a brzo se dozvíte, proč číslo 921 je pro mě tak důležitý. Já si myslím, že tohle na začátek bylo úplně všechno, no a teď se pojďme pustit do toho testu. Jdeme na to! Jako první bych začal asi úplně největším problémem. A to je konzervant. Ty konzervanty dneska už mnoho výrobců nepoužívá. Protože oni přece škodlivé nejsou. Ale výrobci je přestali používat. A dokonce na obaly některých potravin a limonád píšou tučným písmem bez konzervantů. Pokud ty konzervanty nejsou tak škodlivé, proč někteří výrobci upustili od jejich přidávání do těch limonád nebo i do potravin a proč to ještě tučně píšou pro toho spotřebitele, aby věděl, že zrovna tenhle výrobek je bez konzervantu, když přece nemůže být škodlivý. Pojďme si ukázat, který z těchto limonád ty konzervanty obsahují. Takže je to tato limonáda, je to hanácká. Pak tu máme naší poctivou, která je strašně poctivá, ale konzervant obsahuje. Pak tu máme oblíbenou Kofolu, taky obsahuje konzervant. Pak tu máme dobrou vodu, dobrá voda, opět obsahuje konzervant. Máme tu tento sirup, opět obsahuje konzervant. To znamená, že tyhle čtyři limonády obsahují konzervant. Pojďme se teda podívat na první konzervant, který je poměrně nejčastěji používán právě v těchto limonádách. Jedná se o benzoan sodný. Nebudeme si teď říkat, co je benzoan sodný, jak se vyrábí. Nás spíš zajímá, jestli má nějakou škodlivost pro naše tělo. Všechny informace budu vlastně čerpat z webu fairpotravina.cz, která se vlastně zabývá už dlouhodobě, a to několik let, všemi vlastně složkami, chemickými složkami v potravinách a snaží se lidem ukázat, jaké je použití, jaké je složení a co všechno může tato vlastně složka, tato chemická složka způsobovat. Většinou je to všechno opřené o nějaké studie, které probíhají po celém světě. Samozřejmě některé studie jsou neustále vyvracovány, já to chápu, protože potravinářský a chemický průmysl je obrovský a samozřejmě nikdo nepotřebuje, aby se lidé dozvěděli, co takovéhle složky můžou způsobovat. Neříkám, že musí, ale můžou. Tak, pojďme se podívat na nežádoucí účinky benzoanu sodného. V kombinaci s kyselinou askorbovou a benzoanem draselným, což je druhý konzervant, se může tvořit benzen, který je znám jako karciogen. Karciogen je látka, která může vyvolat nějaký druh rakoviny. Celý proces dokonce může urychlit vlastně způsob skladování. Pokud ty podmínky toho skladování takovýchhle limonád jsou špatné, je tam do světla, tepla a tak dál, tak se samozřejmě toho benzenu v té limonádě může utvořit mnohem víc. Pak ještě vznikly některé studie, které tvrdí, že benzoan sodný vlastně se spojením s určitým umělým barvivem může vlastně vyvolat u dětí dětskou hyperaktivitu. U citlivých lidí, anebo někoho, kdo má vlastně chronické astma, může vlastně dlouhodobé používání této chemické látky vlastně jakoby ještě víc zhoršit jeho zdravotní stav. Na druhou stranu je potřeba říct, že v České republice a v celé Evropské unii je použití této látky omezeno na nezbytně nutné množství do vybraných druhů potravin. V USA je tato látka také povolena, označena jako GRAS, ale v závislosti na podezření z některých nežádoucích účinků Coca-Cola oznámila, že nebude ve svých výrobcích benzoan sodný používat.
A je to pravda, protože ani v české Coca-Cole, ani v české Fantě, ani v českém Spriteu, což jsou výrobky Coca-Coly, nenajdete konzervant benzoan sodný. Možná je to trošku podezřelý, protože pokud by ta, vlastně ta složka nebyla vůbec nějakým způsobem škodlivá, proč by od ní upustila zrovna taková obrovská firma, jako je Coca-Cola? Samozřejmě na jednu stranu se asi chrání proti nějaké žalobě, na druhou stranu má svoje výzkumy a asi zřejmě možná na něco přišli. To by ale možná mohl říct někdo, kdo v té Coca-Cole pracuje na nějakém vysokém postu a kdo tyhle ty informace samozřejmě má. Tohle jsou jenom dohady. Tak v Hanácké máme pouze benzoan sodný. Tak si myslím, že to není úplně nic hroznýho. Podíváme se na poctivou, která je tak strašně poctivá. Tady máme benzoan sodný i sorban draselný. Pojďme se podívat na Kofolu. V Kofole máme naštěstí jenom konzervant benzoan sodný. Pojďme se teda podívat na dobrou vodu. V dobré vodě máme pouze benzoan sodný. A pojďme se podívat ještě tady na ten skvělý sirup Bony, sorban draselný a benzoan sodný. Na druhou stranu tady máme limonády, které konzervanty prostě neobsahujou. To znamená, že není úplně nutnost ten konzervant do té limonády prostě nacpat. Ta nutnost tam opravdu není, protože tady máme zdárný příklad toho, že to jde, dokonce jsou ty limonády i levnější než tyhle a jsou bez konzervantu. Jak to dělá tenhle ten výrobce u téhleté úplně obyčejné grapefruitové limonády z Kauflandu pod značkou K-Classic? Tahle limonáda je pasterovaná, to znamená, že je vlastně uchovaná tak, aby se neskazila, ale bez chemické konzervace. Takže jde to vyrobit a jde to vyrobit dokonce levnější než třeba u téhle limonády. O Fantě jsem mluvil, je to výrobek Coca-Coly, ty opravdu konzervanty nepoužívají. Pak tady máme takovouhle žlutou, úplně žlutou limonádu, taky z Kauflandu, je to taky K-Classic. Opět pasterovaná limonáda, kdy vlastně není tam použita žádná chemická konzervace, nejsou tam uvedeny žádné konzervanty. A pak tady máme Hello Syrup, který kupujeme poměrně často a samozřejmě taky neobsahuje žádný konzervanty. Jak vidíte, tak konzervant není úplně složka, kterou do svého těla byste chtěli nějakým způsobem dostat. Je to vlastně i bezdůvodné, protože pokud by to jinak nešlo vyrobit, pak asi ano. Třeba u uzenin, kdy opravdu ty konzervanty použity jsou, tam je to poměrně logický a má to svůj smysl, protože ty uzeniny by se strašně rychle kazily. Na druhou stranu u nějaké limonády, kterou si koupíte, ve většině případů ji třeba máte i v lednici, anebo ji prostě rychle vypijete, si myslím, že je to naprostá zbytečnost. To byly konzervanty, ale to není vlastně jediná škodlivá látka, která vlastně je obsažena v některých limonádách. Pojďme se podívat na druhou chemku, která z těch limonád dělá ty krásné barevné limči a to je vlastně umělé barvivo. Tak samozřejmě je jasný, že v téhle limonádě žádné umělé barvivo není, protože je úplně čirá. Tady se podíváme na naší poctivou malinovku. Čím je teda tato poctivá malinovka obarvená? Tahle poctivá limonáda je naštěstí obarvená přírodním barvivem, což je naprosto v pořádku. Ty přírodní barviva se používají třeba zrovna jako u téhle červené. Jedná se třeba o nějaký koncentrát ibišku, mrkve, anebo koncentrát třeba z maliny. Máme tady i koncentrát z černého rybízu, který vlastně takhle krásně nám tu limonádu obarví. Dávám plus za to, že tam není umělé barvivo. Kofole se jedná o barvivo, kterému se říká karamel, je to 150D. No, pak tu máme dobrou vodu, tak ta je jasná, je úplně čirá. Pak tu máme tenhle ten sirup Bony sirup s příchutí lesní směsi. Vidíme, že má takovou tmavě modrou barvu, když se asi rozmíchá ve vodě, bude červený. Tak, pojďme se podívat tady, jakáže ta barvička tam je. Zde teda máme umělé barvivo E131. Jedná se teda o syntetické barvivo, nejedná se o přírodní barvivo. Tohleto barvivo se vlastně jmenuje patentní modř. Je to potravinářská modř, je to modrá barva. A nežádoucí účinky u tohoto barviva nejsou vůbec závažné. Dá se říct, že toto barvivo je relativně neškodné a bezpečné. Dlouhodobé reprodukční studie na myších neprokázaly žádné negativní účinky. U citlivých jedinců může však způsobit vyrážku, svědění, nevolnost, snížení krevního tlaku a podobně. Samozřejmě u citlivých jedinců a asi ve obrovském množství. Zrovna tato modrá barva je jedna z těch méně škodlivějších. Pak tu máme ale další modré barvivo, které je označené vlastně Ečkem E133.
Tohleto barvivo se jmenuje brilantní modř a je to taky potravinářská modrá barva. A tohle barvivo E133 se používá taky v různých nápojích, které jsou obarveny do modra, do zelena a tak dál, takže potřeba se podívat na zadní etiketu, jestli tam náhodou tato barva není. Pro jiné využití než v potravinách je barvivo zcela neškodné. Píšou pro jiné užití než v potravinách. Studie prováděné na krysách zjistily výskyt zhoubných nádorů v místě injekčního vpichu nebo po požití. Byly zaznamenány případy toxické povahy barviva na pacientech v případech, kdy mělo barvivo posloužit k diagnostice aspiračních funkcí pacientů. Bylo objeveno, že zabarvuje moč, fekálie i pokožku. S tím byly spojené i negativní účinky jako pokles krevního tlaku, vznik metabolické acidózy a nebo dokonce smrt. Vzhledem k povaze výzkumu, kdy pacienty tvořili pouze dobrovolníci, nelze přesně říci, jaké procento barviva se opravdu do těla vstřebává. Na pozoru by však měli být zejména lidé citliví na aspirin, může způsobit astma, kopřivku či jiné alergické reakce. Vlastně tato modrá barva, to je to, jak vždycky třeba máte nějakou tu modrou žvejku nebo nějaký to modrý lízo, teď od toho máte krásně obarvenou celou tu pusu, ty děti jsou z toho vysmátý, samozřejmě je to sranda, protože děti z toho rozum nemají a mají to opravdu za atrakci. Ale tato barva, jak jste slyšeli, je poměrně dost nebezpečná. Ano, stále se používá v potravinách, stále se používá v nějakých bonbonech, cukrovinkách a tak dále, který mají modrou nebo zelenou barvu a samozřejmě stále se používá i v některých nápojích. Proto si myslím, že pokud kupujete nějaký sirup nebo nějakou limonádu a je to určený hlavně pro děti, tak bych rozhodně se radši téhleté barvě vyhnul. Pojďme se podívat na druhou stranu, na naše druhé limonády, ty levnější. Máme tady tuto žlutou limonádu. Já bych takhle od pohledu úplně řekl, že to je prostě obarvený chemickou žlutou barvou. Když jsem tu limonádu bral do ruky a koukal jsem na složení, tak jsem opravdu věřil, že to je úplně krásná ta žluť, taková ta žlutá, která se prodávala za komunistů, že jo, v takových těch skleněných lahví, která byla samozřejmě taky z umělých barviv. Tak se podíváme, co je tady v té limonádě. Toto barvivo teda opravdu není umělý, jedná se o přírodní barvivo a jedná se o barvivo, který se nazývá karoteny. Jedná se teda opravdu o barvivo, které žádné nežádoucí účinky nemá. Pak tu mám Hello syrup, který by si taky mohl někdo říct, že je obarvený uměle, protože je pěkně červený, třeba jako tenhle ten syrup. Ale opět neobsahuje žádné umělé barvivo, jedná se tam o barvící ovocné a rostlinné extrakty. Koncentrát z karotky a granátového jablka. To znamená, že opět není umělá barva, i když tahle ta novější Fanta, která dřív vypadala takhle, tak dneska je taková lupa až do oranžova, tak ani ta neobsahuje žádné umělé barviva. Účel tohoto videa je to ukázat trošičku vám lidem a vám třeba i mladým, který na mě koukáte, že je potřeba číst to složení těch potravin. A že není možný věřit výrobcovi, který prostě něco vyrobí a my si řekneme, když to vyrobí a prodává se to a smí se to prodávat, tak to přece nemůže být škodlivý. Není to bohužel tak, protože i cigarety, které se prodávají a prodává je výrobce a prodává se v krámu, škodlivý jsou. Dneska ale už na nich máme cedulky, že můžou škodit a způsobovat různé nemoci. Kdežto u tady těch věcí, jako jsou tyhle limonády, to ještě bohužel na těch limonádách není. Ale myslím si, že ty studie dospějou k tomu, že se to prokáže takovým způsobem, že vlastně i pak na takovýhle limonádě, když tam bude nějaký takovýhle konzerva nebo dokonce dva konzervanty, takovéhle varování bude. Těch případů z minulosti je x tisíc, kdy se prodávaly různé výrobky, které škodily a až po několika letech, kdy prostě už to bylo tak alarmující, že to někdo musel brát v potaz, tak tu látku přestali vyrábět, jako je třeba asbest. To je úplně zdárný příklad. Nakonec si zjistilo, že je strašně silně karcinogenní a přestal se vlastně ve výrobě, nebo v některých státech se úplně zakázal. Za druhé, tohle video samozřejmě nemělo nikoho vystrašit. Jestli teďko na mě někdo kouká a říká, Ježíš Maria, já tu limonádu piju už 20 let a teďko budu nemocnej. Ne, nebudeš, nebudete prostě. Tyhle ty výzkumy, které vlastně se prováděly s těmato látkama, tak samozřejmě se dělaly ve větších množstvích. Zkoumalo se třeba na myších nebo na nějakých prostě pokusných tvorech. V většině případů se to zkoumalo ve větších množstvích. To znamená, že ty množství, které jsou v těch limonádách, jsou povolené. To znamená, že ta limonáda
sama o sobě není nebezpečná v tom smyslu, že kdybyste ji teďkom vypili, že musíte zákonitě mít z toho nějaký problémy. Ne. Tohle video hlavně mělo ukázat to, že to vůbec totiž nemusíte do sebe cpát. Takže čtěte etikety, čtěte články, čtěte weby a zjistěte si, co která složka vůbec je a co vlastně do svého těla vůbec dostáváte. To bylo všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že jste si z něho aspoň něco odnesli. No a pokud se vám líbilo, tak samozřejmě dejte like, budu za to rád. Pokud se vám video nelíbilo, tak dejte 8452 dislikeů. No a kdo by chtěl vidět další videa, tak samozřejmě aj dá odběr. Zdraví vás starý fotr a mějte se. Čau!